Takže nazdar lidi, nový video, neděle, 6 hodin ráno, možná stihnu východ slunce a mrtvý psi další. Chci tohle video vydat teďka za hodinku, za dvě, za tři. Říkal jsem si, že bych vám mohl také něco ukázat po dlouhé době. Ono bude stačit, když vám ukážu moje klasické ráno, ono tohle není úplně klasický, teďka chvátám rychle do práce. Mám to 2 kilometry. Tak, nic, musím popoběhnout. Ta svině. Nuda. Už mi to přijde nudný, ale pro vás to bude asi zajímavý. Tohle mám každý ráno. Z odpoledne jezdíme na katamarano, jak se to jmenuje. A plachetnice a pečoviny. Nevím. Fakt mi to už přijde nudný. A přemýšlím, že vypadnu zas někam do prdele. Ale nevím. Nicméně. Nestíhám vydávat videa. Mám tady fakt teďka hromadu práce. Tyhle jsem potekl, jak kdyby mě poštípali včelci. To nevadí. Hlavně jsem ostříhaný. Můj vzhled zrovna nebyl úplně ideální na restauraci, takže jsem zvolil nový střih. Štve mě to, chtěl jsem si to nechat co nejdýl. Od posledního videa z Pačuky uběhlo dost věcí. Něco mám natočený, něco ne. Ale jsou to takové záběry, že nevím, jak je mám zpracovat. Jsou to takový záběry, nezáběry, takže nevím, jestli z toho vůbec něco vytvořím, možná taky ne. Možná to všechno smažu a budu vždycky natáčet prostě, co dělám každý den, uvidím. Takže mějte trpělivost, ale dneska jsem si řekl, že vám teda něco natočím. Chtěl jsem stihnout východ, ale on stejně je zataženo, takže nic. Skurvený kajak, musíš na tom pádlovat. Fuj, tajbl, laguna odporná. Aby to bylo něčím zajímavý, tak sežeru habaněru. Nemám tady nic, nemám tady vodu, nemám tady mlíko, mám tady jenom lagunu. Mexičani, tohle je pro ně úplně utrpení. Ona oficiálně tady není žádná palivější paprička. Habanero je nejpalivější paprička v Mexiku. Pff. Amatéři. Dělám to s efektem, ať mi svítí do ksichtu. Padlovat jednou ruku na kajaku není úplně dobrý, potřeboval bych kameramana. No jo, to je lepší. Tak na zdraví. Jím to nalačno, ani jsem se nenapil, napil jsem se trošku. Nic jsem nejedl. Tahle dobrá. Tahle oranžová má lepší chuť než zelená normálně. Nevím, jestli pálí víc, proto podle mě ne. Ale má lepší chuť. Srandovní, jak ty Mexičani nezvládají nic. Jako pálí, ale... Nic extra. No, tohle video teď půjdu zestříhat. Prásknu na YouTube, ať taky něco máte. Dost lidí mi píše, kamarádu, kdy už něco vydám. A já pořád nic, takže dneska aspoň takhle ráno. A pokusím se na to teďka víc zaměřit, protože teď jsem měl dost práce s restaurací. A už se to tak nějak ustálilo, takže bych mohl teoreticky mít čas na YouTube. Ale nic neslibuju, uvidím. Teďka ve středu bych mohl udělat nějaký vařící video. Něco vymyslím. Napište mi do komentáře, co byste chtěli, ať vám uvařím. Nicméně habanero
je ve mně a dal bych si další. Já si takhle občas loupnu habanero za barem a mu úplně čum na něj. On to žene zamotný, to není možný. A oni vůbec neví. V Česku je všechno víc pálivější. Každý si myslí, jak v Mexiku všechno pálí a ono to tak vůbec není. Takže tak, ještě vám tady dám pohled okola a pluju do prdele. Mám tam dvě snídaně, mám tady dva hosty, udělám jim snídaní a půjdu si smočit koule znovu. Je to dřina ten život. Tak se mějte a nazdar, přijďte někdo do Bakalaru. Pohostím vás, nakrmím vás. Nazdar.